Opravdové zločiny. Dobrý den. Ahoj, zločinožrouti. Vítejte u dalšího dílu podcastu Opravdové zločiny. Vy, co na nás koukáte s obrazem, tak si zajisté říkáte, co to zase je. Co zas blbnou ty dvě? Ano, máme za sebou trošku jiné pozadí, ne že bychom si ho nechali vycpat silikonem jako Kim Kardashian, ale máme jiné pozadí ve studiu. A má to jeden jednoduchý důvod, protože my jsme vás už minule vyzývali, abyste nám posílali fotografie. Vaše? Vaše. A s podcastem, nebo co děláte při poslechu podcastu, nebo s náma, nebo prostě jsou to jako vaše fotografie v rámci toho, že se prostě veřejně hlásíme k tomu, že jsme zločinožrouti. Ano. A pořád ještě ty fotky samozřejmě můžete posílat přes web jsme zločinožrouti.cz, tam úplně na konci najdete proklik, nebo respektive taky odkaz, kam nahrajete tu fotku. A my tady v průběhu celého roku budeme prostě si tady vystavovat vaše fotky, protože jsme rádi, že vás máme a jsme na to pyšní. Ano, a nebýt vás, tak není žádný podcast. Ano. A jsme v tom všichni spolu. I ty, i ty, i ty. A ty taky. Takže až se vezmeme nějakou půjčku, vy dlužíte s náma. Ano. I ty, i ty, i ty. A my tady máme fotografie, ale to je jako ve škole nástěnkáři. My jsme nástěnkáři, no tak počkej, já se tady slečnu se sokolem. Se sokolem. Přijde Káně, orel, sokol. Tak počkej, no ale rozhodně to bude šikovaná paní. Tak počkej, tak já to tady. A já to dám třeba sem. Tady máme slečnu, co venčí pejska s náma. Já si nechci zvedat, abyste nemuseli koukat na to, že mám velký zadek. A máme to tady trošku více. Tady máme fotku z besedy. Au, kurní, zapíchla. Ta holka si ublíží prostě. Tak můžeme pak další čas dát třeba po pauze, co? Ano. Máme tady prostě výběr a vy posílejte. Určitě budeme moc rádi za to, když prostě pošlete, u čeho nás jako posloucháte. Vy jste všichni strašně krásný. O, a tady je... tu sliču si pamatuju, jak nás dělala na Instagramu. To je moc krásná fotka. Naše merči. Si to no takže to tam všechno ještě přibýcháme. A než se vrhneme na první díl, teda první jako příběh hlavní, tak já mám pro vás takovou jako rychlou zprávu, která včera proběhla internetem. Mm-hmm. A zaujalo mě teda, musím se přiznat, naprosto jednoduše mě zaujalo, že se ta zpráva týká francouzského rapera, který si říká MHD. Jako francouzsky si to bude číst jinak. Jako fakt MHD. Nebudeme se tady pouštět do žádných velkých akcí, ale říká si MHD a já si říkám, tak MHD musí, MHD musí být u nás. No ale francouzsky to bude taky trošku jinak. MHD. Tak si říká. No ale on tady není jenom proto, že si umí zvolit hezký jméno, ale je tady hlavně proto, že byl v sobotu, to znamená 23. října. Ano, ano. Odsouzen k 12 letům odnětí svobody za vraždu, kterou spáchal v Paříži 2018 v létě při vyřizování účtu mezi gengy. Aha. Takže i v Paříži umějí teda žít. Původně měl dostat 18 let, nakonec z toho bylo 12. A on, než teda se začal věnovat hudbě, tak pracoval jako kurýr, jako pici. A je to docela velký jako influencer. A teď teda bude influenceřit z Pozamříží. Ale. MHD? MHD. Lidi, prosím vás, buďte nám zase opatrný, jo? A teď teda u hudby zůstaneme. Možná jste to postřehli, i když nevím, my se o tom psali nějaký český servery. Já jsem to našla na New York Postu a na Timesech. A budu mluvit o DJ. A je to taková jako... No záhada úplně jako ne, ale přijde mi to hrozný. A chlapík, o kterým budu mluvit, se jmenoval Mehmet Korej Alpergin. Byl to Turek, bylo mu 43 let a se svojí přítelkyní, který bylo 34, tak byl v italské restauraci, ve velmi drahé italské restauraci 13. a října 2022. Bavíme se o loňském roce. A byli v Londýně, byli poblíž fotbalového stadionu Tottenham Hotspur, za který teď aktuálně hraje Bára Votíková, takže ji zdravíme. Báru, já tě sleduju samozřejmě. A co chci říct, tak oni šli z té restaurace a najednou prostě byli uneseni. Někdo jako unes. Mm-hmm. A ty neznámí únosci je převezli do baru, do vinotéky, která byla jako opuštěná v tu dobu. A stalo se to, že
přítelkyni, která se jmenuje Gozde Dalbudak, byla taky z Turecka, hrozenská holka, tak zamkli do koupely, respektive na toalety, té vinotéky. Ona tam byla 2 dny. A celou tu dobu, co byla zamknutá v té koupelně, tak poslouchala, jak mučej jejího přítele. No. Přátelé, to, jako, to se jako reálně stalo. Vůbec nechápeš. Co se týká toho Mehmeta, tak jeho teda tloukli baseballovou pálkou, kopali ho, bodali ho do nohou a polívali ho horkou vodou. Než bylo nalezeno teda 15. října loňského roku, jeho tělo za městem, našel ho pejskař. To znamená, že to trvalo zhruba 3 dny, oni ho odhodili toho 15. kdy jako zemřel podle teda odborníků a v podstatě ještě ten den byl nalezen teda nahej a to holku jako by pustili, oni pak zmizeli a frérku jako pustili, odomkli, jakože jí se nic nestalo. A ona teda to pak všechno jako popsala na policii a vypráví tam, že on přesto, že tam jako docházelo k nějakému jako jeho mučení, tak on přes ty dveře jako uklidňoval, se jako nebojí, že to bude jako všechno dobrý a teď se ale jako víte, že jste zavřený v té koupelně, no, na těch záchodech a nevíte, co se jako bude dít, že jo? Nevíte, jako proč se to děje, nevíte, jako co se stalo, vy jdete do luxusní restaurace a on evidentně si žil poměrně jako dobře a najednou prostě vás jako zbalej a vy nevíte, jestli jako přežijete nebo jestli jako se dostanete z té situace, což jí se teda poštěstilo. A ona teda se vrátila zpátky do Turecka a odmítá, jako jedná přes nějaký jako právníky, policie poskytla jako výslech a je k dispozici přes nějaký jako FaceTime a tak, ale odmítla se do té Anglie jako vrátit, což se nedivíme. To, jakože tohle zažijete, že jdete jako na večeři se svým klukem a on to nepřežije a vy budete 2 dny jako zamčený někde. Je prostě strašidelný. Pitva teda prokázala, že měl ten Mehmet na těle 94 různých jako zranění, než zemřel. A teď samozřejmě hledáme jako motiv. No. Co je zvláštní, tak u soudu, proto o tom mluvíme až jako teď, po roce, skončilo celkem 1, 2, 3, 4, nebudu číst ty jména, protože to jsou všechno jako turecký jména. Stefan Gordon bude asi jako Angličan, ale jinak prostě to vypadá, že jako třeba Erdogan, tak jasně. Tak ve věku od 26 let do 56 let jsou ty chlapy. A čelí teda obvinění z vraždy, únosu, neoprávněného uvěznění a bránění spravedlnosti. A někteří se přiznali, někteří to popírají, ale my nemáme motiv. Ta policie jako vlastně vydala informaci takovou, že buď teda on věděl něco, co vědět neměl, mm-hmm. nebo dlužil prachy tam, kde neměl, a nebo šlo o obchod s drogama. Mm-hmm. Samozřejmě si ta policie jako projela nějaký finanční záznamy a situaci tohle DJ-je. Jako takhle přišli s tím, že třeba dluží 40 tisíc jako za auto. Ale tak jako, jestli to, že dluží, znamená, že třeba ho má na leasing, tak v tomhle jako smyslu dlužíme všichni. No. Víš, jako, že ty, jako když máš byt na hypotéku, tak dlužíš za ten mm-hmm. byt, jasně. Ale jako jeho blízký okolí popisovalo, že v době před tím únosem byl jako hodně nesvůj, že nebyl tak jako bezstarostný, takže to nebyla jako náhoda a evidentně už jako se třeba bál, nebo se něco muselo stát, ale my nevíme motiv. Jako můžeme si tady říct, že třeba šlo o drogy, reálně třeba jo. Evidentně teda, když už nic jiného, tak byli féroví a neudělali nic tý holce. Mm-hmm. Ale něco se muselo stát a ta policie zatím neví co. Takže ten soud bude jako probíhat a tam se předpokládáme, dozvíme, oni někteří se fakt jako přiznali, takže předpokládáme, že pak u toho soudu třeba řeknou ten důvod, mm-hmm. budu to sledovat, ale přijde mi to jako... Já teda celou tu dobu myslím na tu slečnu, protože musí být jako strašný pocit, když seš už jenom tu, že máš ten strach samozřejmě o sebe, ale ta představa, že tvůj milovaný člověk je za těma dveřma a ty víš, že mu tam ubližují a ty nemůžeš vůbec nic udělat.
jako je... Ale jako hlavně víš co, oni jako nebyli v nějaký čtvrti, jako že jdeš do nějakého geta a tam ti jako přepadne někdo, protože vidíš, že máš prostě drahý hodinky a kabelku. Mm-hmm. Ale ty jdeš do luxusní restaurace v hezký čtvrti a najednou jako nejseš. Najednou ti prostě zbalí parta chlapů a ty prostě vůbec nevíš, která mete. Mě jako děsí tohleto, že prostě vlastně... Ještě zbalí dva jako, lidi. A ty jdeš jako s klukem, takže se cítíš bezpečí. Prostě bezpečně. Ale reálně, jako nejsi, tak jasně, tak jestli jich na ně šlo jako 6 nebo 5, tak prostě je to přesila, tak to může být ten kluk prostě kdokoliv a neubrání vás a hlavně to nečeká, ale jakože to, že prostě jdeš se svým klukem jako na večeři a romantika a najednou prostě jsi zavřená někde na toaletách v nějaký opuštěný vinárně a oni ho tam jako, chápeš, ho polejvají horkou vodou. Doslova umučili k smrti. Trošku si jako myslím, že tohle ale jako... Spíš vypadá, že jako kdyby z něj chtěli něco jako dostat. Jakože kdyby dlužil prachy, tak ho třeba zbijou pro výstrahu. Já nechci, aby to zněl blbě, ale tak jako ze zkušeností jako víme, že jako z mrtvýho ty prachy nedostaneš. Hmm. Takže jestli jim dlužil peníze, tak na to nešli správnou cestou. A myslím si, že ve chvíli, kdyby jako začali s nějakým mučením, tak ten člověk jim dá cokoliv. Všichni dáte cokoliv, když vás začnou jako mučit a vedle je zavřená vaše holka, tak jim dáte klíče od svého auta a přepíšete na ně byt a neřešíte to, protože prostě vám jde o život a majetek v tu chvíli nehraje roli. Takže tam mě to spíš připadá, jak kdyby jako něco věděl a oni to z něj chtěli jako dostat a pak to třeba přepískli, ale reálně jako když by si z někoho chtěla dostat peníze, tak to nebudeš dělat tímhle způsobem a hlavně jako z něj opravdu, když bude jako mrtvej, tak z něj nedostaneš, že jo. No ale je to hrozný. Chápeš? A tohle prostě a ještě, když ona tam pak jako řekla, že už se do toho Londýna jako nechce nikdy vrátit, což jako chápeme, to bude jako posttraumatická stresová na jako hodně blázen. Dlouhou dobu, ne-li na do smrti. No. Tohle z to. No, takže to je prostě aktuální věc, která teď teda proběhla internetem a teď se vrátíme hodně zpátky v historii a to do roku 1927. To je tvůj příběh. Mám příběh Harveyho Mario Glettmana. Ten se narodil 10. prosince roku 27 v Bronxu v New Yorku a později se teda s rodiči přestěhoval do Denveru v Coloradu. A jeho maminka Ophelia potom sama tvrdila, že u svého syna jako od malička vnímala jako odlišnosti, jo? Že třeba už od 3 let měl jako sadomasochistický sklony. Což my se smějeme a dost často to koluje po našem Instagramu taky to video, jak ta holčička topí tu panenku. Myslím si, že to je přesně ten moment, kdy si máte všímat sadomasochistických sklonů vašich dětí a možná to začít řešit a tady Harvey je toho důkazem, protože ona ho pak ve 4 letech dokonce přistihla, že se jako sám škrtí lanem, 4 roky mu byly, 4. Jakože v rámci nějakého jako sebeuspokojení, jakože se škrtíš. Jako takhle, všímejte si těch věcí u těch dětí, neznamená to, že z nich budou jako psychopati, ale bylo by dobré to možná řešit zavčasu. Jako tohle je celkem, jak se říká, red flag. No. A ona jako popisovala, že čím byl jako starší, tím se to chování logicky jako zhoršovalo, že vlastně měli jako dítě pořád jako v ruce to lano, už to samo o sobě jako, a co pak chceš chlapečku dělat s tím lanem, víš, jako... No. Halo. No a... Bylo to jako opravdu varování, jako red flag. Takže vy, co máte děti, vnímejte je trošku. Udělejte to pro nás a vnímejte je. Ve škole byl Harvey spíš jako plachej a spolužáci ho šikanovali, protože oni vždycky švicejtí, že jo. Někoho, kdo je trošku víc introvertní, tak toho využijou, to víme, že základka je nekompromisní. A on tu svoji frustraci a nějaký svoje touhy teda projevoval víc a víc. Začal krást, začal se vloupávat do domu a když mu bylo 12 let, přátelé, 12 let, tak začal přepadávat ženy. On prostě si někde sehnal zbraň a donutil je jít jako do jejich bytu, tam je svázal lanem. Ve 12? Ano, a třeba je zbyl, tak má bouchačku, tak ono jako samozřejmě... Jako chtěla bych být jako na chytro, ale těžko říct, že? A ani střední škola ho moc jako nezastavila. Byl prosím vás zatčen poprvé teda v 17 letech, kdy ho jedna z těch přepadených žen, který pořád jako přepadával, identifikovala na policii. Jenomže byl mladistvý, nějak se to jako vysvětlilo. Bavme se o tom, že prostě je to dávno, dávno v historii, takže žádný prostě záznamy, rejstříky a tak dál. V té době lidi se prokazovali falešnýma občankama na papírku a nikdo to jako neřešil. Měli jsme tady těch případů jako spoustu. Takže oni ho brzy pustili a po skončení střední školy teda dál pokračovala v tom, že má nějaké potřeby a je nutný je nějakým způsobem ukájet. Uh-huh. Takže okrádal a sexuálně napadal ženy.
A v průběhu těch následujících let po skončení té střední školy končil na kratší nebo delší dobu prostě ve vězení. On to měl tak jako na střídačku, jo. A během toho pobytu ve vězení tak se podrobil nějakým jako psychologickým testům, kdy teda ho diagnostikovali jako psychopatický schizofrenní typ, což není úplně jako ideální. A ten zločin páchá proto, že ho k tomu vedou ty sexuální pudy. On prostě potřebuje, on to nedělá jako, že by chtěl přepadávat pro prachy, ale prostě ho vzrušuje to násilí a to, že si jako nějakým způsobem podmaňuje ty ženy. V roce 1957 se Harvey přestěhoval do Los Angeles, tam začal pracovat jako fotograf, ale samozřejmě musíte počkat, než si trošku proslavíte jméno, než dostanete nějaký první velký práce, takže k tomu pracoval ještě jako opravář televizorů. Ale to fotografování se rozhodl využít teda pro svoje potřeby. Protože modelky prostě bývají hezký holky, to se mu líbilo. A jako fotograf jich bude znát dost. A bohužel teda pro nás, tak ne všechny to přežijou. Začal se teda prezentovat jako fotograf modelingové agentury a oslovovat mladý holky, kteří se chtěli stát modelkama, aby měli nějaký book a tak. Ale samozřejmě my už víme, že ke kariéře jim úplně jako pomoc nechtěl. První se o tom přesvědčila 19-letá Judy Ann Dahl. Ta už teda v takhle mladém věku, tak byla jiná doba, byla rozvedená. A se svým manželem se teda v těch 19 letech soudila o opatrovnictví svý dcery. Ty jsi roztomil jako v 19, jsi jako rozvedená a hádáš se o opatrovnictví. To jako je hustý. Ale samozřejmě, protože se teda soudila a hádala, tak potřeba peníze. Ty si jí hodili, takže jí zavolali Steve Harvey, že je jako fotograf a nabídnul jí $50 za to, když teda s ním nafotí obálku časopisu. A to ona neodmítla, protože prostě prachy se hodí. On ji přijel vyzvednout. Před byt, kde teda bydlela se spolubydlícíma, ti ho popsali jako takyho nenápadného jako chlapíka s brejlema, že rozhodně nevypadal nějak jako nebezpečně, takový spíš jako ňouma. No, když Judy vyzvedl, tak ji přivezl do svého bytu, tam měl mít ateliér. Tak spousta fotografů má ateliér, jakože zažili jsme to, víme. Ale místo teda toho focení, tak on jako začal mít jako takový praktiky, že ji teda sváže, že ji jako nafotí, takže ona se nechala svázat. On ji opravdu nafotil. Bohužel ji teda u toho několikrát znásilnil. Jemu v té době bylo 29 let a jednalo se o jeho první sexuální zkušenost. Takže on do té doby ty ženský jenom jako přepadával a svazoval, ale neznásilňoval. No a když už mu Judy teda nebyla k ničemu, tak ji odvezl do pouště za Los Angeles a tam ji uškrtil a to tělo jenom tak jako odhodil. A on sám jako řekl, že ho jako bavilo, že nešlo o to, že ji chtěl jako zabít, ale on ji svázal to lano kolem krku a kolem nohou a logicky, když ležíte na břiše, ty nohy dřív nebo později vám jako začnou klesat dolů a vy se jako uškrtíte. Jo, já vím, a on na to jako koukal. A občas jako popisoval, že sám jako táhl za to lano, aby to jako urychlil, že jako ji přiškrtil. A takže to bylo jako součástí jako toho celého jeho jako rituálu. A aby to nebylo jenom jako, že loví jenom modelky jako fotograf, tak dokonce si dal i inzerát do Seznamky. Aha. Seznamka osamělých srdcí se jmenoval. Tam vystupoval jako George Williams. A jako George Williams ho tam potkala Shirley Ann Bridgeford. A tý bylo 24 let. Byla to taky modelka. Byla taky rozvedená. Jako logicky samozřejmě, když potřebujete nějakou oběť, tak se vám líp cílí na někoho, kdo je v nějaký těžký životní situaci. Kdyby byla šťastně zadaná a měla super práci, tak ji asi neulovíte na $50 a obálku a na to, že bude fotit u vás, ale už to bude mít nějaký jiný pravidla a pro vás je těžší samozřejmě takovouhle oběť získat. No, takže oni teda po domluvě, že ji pozve teda do tanečního klubu, že se sejdou jakože na rande. A ona sedla teda k němu do auta, on ji vyzvednul, prostě klasický rande. Aha. A teď vám v té hlavě musí přece jako běžet, kolikrát jsme se my nechali vyzvednout frajerem, třeba na první rande a sedli jsme k němu do auta. A jeli jsme jako někam. Mě nikdy já jsem nikdy neměla kluka s autem, já to nikdy nezažila. Já jako přemýšlím, že jsem to určitě párkrát zažila a teď si říkám, že jsem docela štěstí. A protože on teda ji naložil do toho auta, ale ona brzy pochopila, že do klubu jako nejedou, ale to už bylo pozdě. A tentokrát si řekl, nepovezuji ani k sobě do bytu,
ale pojedu rovnou tý pouště. Ne. Tam mě nikdo nevyruší, ona už bude tma, že jo, takže jeli do pouště. Tam teda Chuděru Shirley svázal, nafotil si ji opět, zase. Znásilnil ji a pak ji uškrtil. A dokonce se ani jako nenamáhal pohřbít to tělo, protože on si řekl, že vlastně v té poušti jednak zapracují nějaké jako povětrnostní podmínky, tak je to poušť, není to tam úplně jako dobrý neuchovávání čehokoliv, do toho vítr, ale hlavně divoký zvířata, že jo? Mm. Takže on jako reálně se ani nenamáhal s tím, že by prostě vykopal díru. Mm-hmm. No, oběť číslo 3, pokračujeme. 24-letá Ruth Mercado a ta teda byla opět oslovená prostřednictvím modelingové agentury a on jí jako fotograf té agentury nabídnul focení kampaně. V tomhle případě, ale to bylo domluvený tak, že teda Harvey dorazí k ní domů. Mm-hmm. Evidentně bydlela sama, neměla spolubydlící, takže jako dorazí on k ní a nafotí to u ní. A když dorazil, tak ona mu říká, že se strašně jako omlouvá, ale že jí je hrozně zlé, že je nemocná a že to teda ruší. Takže on se sebral, že teda jako odjede a teď v tu chvíli si říkáte, já jsem si to taky říkala, tak si holka zachránila život, že prostě ho odmítla. No jo, jenom, že ona byla bohužel velmi, velmi hezká. A Harvey mu se velmi, velmi líbila. Takže on se za pár hodin vrátil. A když ona mu otevřela, protože ho znala, že jo, tak vytáhl zbraň. A říká, že, jí má, že ho má jako pustit dovnitř, což ona jako udělala. A tam ji opět svázal, fotil a znásilňovali celou noc. Ne. Ráno pak řekl, že je tady čas se přesunout, že změní jako prostředí. A řekli, že jí nafotí hrozně hezký fotky jako v poušti, že změní jako lokaci. Takže jí se zbraní v ruce donutil nastoupit do auta, odvezli ji do pouště. A tam jako ve finále, jako po tom, co probíhala celou tu noc, tak jí mohl jako vykládat cokoliv. A jestli měl zbraň v ruce, tak je jasný, že nejde to fotit. Že prostě ona půjde a neubrání se tomu. Hmm. Takže odjeli do té pouště a tam je teda opravdu jako zase svázal, nafotil, znásilnil a on sám jako říkal, že v průběhu, že teda Ruth byla holka, u který nafotil těch fotek jako reálně nejvíc, že celou dobu protahoval jako tu dobu toho focení, že se snažil přijít na to, jak ji jako nemuset zabít. Že ona se mu opravdu tak moc líbila, že jako chtěl vymyslet, aby mu to jako prošlo a mohl si ji jako nechat. Jakože mít teda tu partnerku. Jenomže to nedokázal vymyslet, tak aby mu to jako prošlo. Evidentně se jako bránil. A možná, kdyby jí to třeba jako řek a ona na něj zkusila nějakou fintu, nevím, nějakou hru, možná to jako proběhlo a nestačilo to. Ale on si teda řekl, že vlastně to teda nemá jak vymyslet. Takže ani Ruth teda neutekla tomu svýmu osudu a on ji uškrtil a nechali v té poušti pohozenou. Dostáváme se do července 1958, kdy oslovil jako fotograf opět Lorraine Wingell. A ona se registrovala těsně předtím, než on ji oslovil do modelingové agentury, takže měla radost, jakože wow, tak teď jsem se registrovala, už se mi jako hrne práce. A Lorraine je velmi, velmi statečná žena. On ji vyzvednul, sedla k němu do auta a že pojedou teda fotit do Hollywoodu. A že je něco špatně, jí došlo jako ve chvíli, kdy on teda sjel z dálnice Santa Ana v opačném směru, než byl Hollywood. A teď ona mu říká, jako kam to jede, proč jako nesjel a tak. A on s ní jako přestal komunikovat, takže v tu chvíli už jako víte, že je problém. Že je problém. Že je něco špatně a teď jako začnete být nervózní a teď ona na něj furt jako mluvila a on jí furt neodpovídal. A nakonec z něčeho nic zastavil s tím, že teda má to auto defekt a sjel ke krajnici a vytáhnul na ní zbraň. A Lorraine v tu chvíli jako pochopila, že prostě to je teď anebo nikdy. Takže ona na ní míří tou zbraní. Ona chytila ústí té zbraně a začala se s ním přetahovat o tu zbraň. Jakože chápete, že na vás někdo míří bouchačkou, vy čapnete prostě hlaveň a přetahujete se s ním o tu zbraň. A on jí jako říká, když tu zbraň pustíš, já tě jako nezabiju. Tak reálně hrozilo, že se tam postřílej jako navzájem. A ona se nenechala ukecat a furt tu zbraň jako držela, že ji jako nepustí. Pak ta zbraň vystřelila a trefila ji jako, že jí to protnulo sukně, ale naštěstí to jenom škráblo do stehna, takže jako fungovala dál. A ona ale v tu chvíli, kdy ta zbraň vystřelila, tak se lekneš, že jo?
Mm-hmm. Že teď najednou jako koukáš, jako koho to teda trefilo, co se stalo, kdo žije, kdo nežije. A ona v tu chvíli, kdy ta zbraň vystřelila a ten Harvey byl jakoby v šoku, ho kousla do ruky. Ona ho kousla do té ruky, ve který držel tu zbraň. On ji pustil. Jo, to se stalo. On ji pustil. Frederika tu zbraň čapla a se zbraní v ruce počkala, až přijede policie. Jakože... Tak tohle je frajerka tohoto měsíce. Ano. Jako... Ona prostě se s ním přetahovala o tu zbraň, kousla ho do té ruky, vzala mu ji, přijala policie. Ona, ona teda popisuje, jako, co se jako dělo, že teda jí napadl. A teď ta policie ho odvezla na výslech a říká si, tak tady máme nějakého frajera, co tady přepad jako holku, mohlo to dopadnout špatně, ale nevíme. A on přijel na ten výslech a říká, dobře, udělal jsem to, ale nejenom to. No. A oni, cože? A on, chtěl bych vám říct, že jsem zabil ještě 3 ženy. A teď ta policie, jako nejsi, že bych zvyklá na to, že jako většinou to z těch zločinců jako dostávají. A on prostě přijel a říká, jo, jo, udělal jsem to a ještě něco navíc. Aha. A aby teda potvrdil, že se nevymýšlí, tak říká, kluci, pojďte se mnou domů. Takže jeli s ním k němu domů. A on jim ukázal ve svém bytě skříň s nářadím, ve kterém měl suvenýry. Takže tam měl spodní prádlo těch 3 obětí a jejich průkazy totožnosti a navíc měl schovanou i spoustu fotek těch žen. Oh, jak je měl svázaný. Takže Fred to na ně prostě vybalil, celý to nechápeš vůbec. A on teda nezapíral vůbec nic, prostě se ke všemu přiznal a když se celá věc dostala k soudu, tak řekl, já požaduju trest smrti. To je prostě, kdyby jsi jako věděla, že je s tebou něco špatně a reálně chceš zastavit. No, taky to tak na mě působí. Takže možná i to, že ty oběti jako nezakopával, tak je to taky to jako podvědomí, třeba je brzo najdou a bude a se to řešit. A zastavíte mě. On to nikdy neřekl, ale trošku mě to tak jako připadá, že vlastně si nemůžeš pomoct, víš, že sama nezastavíš, ale chceš, aby tě někdo zastavil. On teda nakonec ten trest smrti opravdu u toho soudu dostal a protože v některých státech mají doteďka automatický právo odvolat. My jsme to tady v jednom případu měli, já jsem zpracovávala, že ty, když dostaneš trest smrti, čekáš velmi dlouho, že jo, v detrou a automaticky vlastně se odvoláváš. Mm-hmm. Jo, jako je to tvoje právo, oni to berou prostě jako právo a to odvolání ti jako běží. A ty si ho můžeš vzdát, toho práva na odvolání. Čímž samozřejmě, když to začneš jako řešit soudně, že si ho jako nezasloužíš, trošku tím šlapeš na kuří oko všem, který se jako odvolávají a čekají taky na ten trest smrti. Ale Harvey se toho teda vzdal, odmítal využít toho odvolání. A nakonec byl teda zabitej v plynový komoře ve státní věznici San Quentin 18. září 1959. A do dneška je teda jeho příběh známý jako příběh zabijáka osamělých srdcí. Dokážeš si představit pocit té Lorraine? Počkej, jako chápeš, že pak prostě... jako zjistíš, že se vlastně ona podle mýho, protože kdyby ona to nepřežila, tak ten šílenec bude vraždit dál. Mm-hmm. A podle mě si může naprosto s čistým svědomím říct, že zachránila život minimálně jedné ženské. Tím, že ona takhle zasáhla. No minimálně sobě. No. To ale tak... Já, protože já se nemám představit, jak moc statečná. Musíš jako bejt, že na to čapneš tu hlavu a ty čapneš. Ale jako z logiky věci jasně, protože my už víme, že by to stejně skončilo špatně a ona by před tou smrtí dost trpěla. No ale i tak je to úplný nesmysl. Je jako skvělá, to je fakt frajerka tohoto měsíce. Tak, Lorraine, ty chceš. No ještě, že v dnešní době existují recenze internet a je to takový víc jako bezpečnější. No, samozřejmě ale, i dneska můžeš narazit na nějaký podvod, ale samozřejmě, když tě kontaktuje nějaká modelingová agentura, tak si to můžeš projet, že opravdu existuje a že ten fotograf je opravdu od nich. Ale jako přemýšlím jako nad tím, opravdu kolikrát jako sednete s někým jako do toho auta. A to jsem jako neměla úplně jako divoký život, ale jakože, no to, tak to je to samé, jako když jdeš na poprvé prostě na rande za frérem a jdeš k němu domů. A dřív jsi to brala jako výhodu, protože když k někomu můžeš jako odejít, kdy chceš samozřejmě, a když pozveš někoho k sobě, hůř se ti jako vypakovává. Takže já taky radši na návštěvě chodím, než je jako přijímám, ale jako, a teď už by prostě... Ne, důležitý... Chceme se vám omluvit, že vám prostě kazíme milostný život. Ale když prostě půjdete na první rande, tak jedna důležitá věc, vždycky si sejdete někde, kde jsou lidi.
A sdílejte to polohu, to si myslím, že je nejzásadnější. A když jdete k někomu domů, tak tu adresu to si napište někomu. A když jdete taxíkem, tak pošlete takový ten safe message. Sdílám, ano. A sdílám. Sdílám. Já sdílám. Čeština a já se s váma teďka podělím o můj příběh, jo. Já tady přilepím slečnu u hradu a jdeme na to. Jaký pak je to hrad, co myslíš? To o někde známe, tenhle hrad. Není to Brán. To je Rumunsko, ne? Takhle. Jsme odbornice, jdeme se prohodit. Jsme zpět. Já bych ještě chtěla říct, že když jsme se prohazovali, tak jsem si to zkontrolovala, je to opravdu hrad Brán. A jo, chtěla vidíš. Bych, aby mi za to byly přičteny plusový body, že jsem taková znalkyně hradu. Frajerka. Mm-hmm. Ne, fakt čumím. A já tady, ein Gehpisář. A já tady připnu poslední slečnu dnešního dne. Moc jí závidím, protože leží na sedačce a podle mě jí zmrzlinu. A je zabalená v dece. To bych... Au! Kupujem se nový špendlík. Ne, radši si ho vem ty. Ne, tak počkej, tak já to píchnu, takže já už ho mám. A moc jí závidím. Moc jí závidím. Kam to mám dát? Tak jdej tam nahoru. No to mi neříkej, to já tak jdej tady, vedle Branu. Vedle Branu, tak jo. Já mám tady, že ohrala, mám mě velkou prdela. Ježiš, a já vám musím něco říct. Já jsem viděla, neviděla z Horror X? X? Jenom X se to jmenuje. Já jsem viděla, dávali jsme si doma takový hororový maraton, ale jako spíš jako bizáru. První jsme se koukali, to, co jsem tě nahrávala do hlasovky, Horror Man. Podívejte se. A pak jsme koukali na film X, se to jmenuje, čistě jako X. A po tom hororu Men jsem si myslela, že může být už nic jako vtipnějšího. Prosím vás, je to horor o tom, že mladí lidi jedou natočit film pro dospělí někdy v 70. letech na nějakou farmu. Já to viděla. A jsou tam ty dva důchodci. Jak je tam ta bába nadržená? Mm-hmm. Prosím vás, to... Tam je stará paní a ta prostě... A Manistor má... To se jmenuje X. Jenom X, jenom X, no. Je to jako, a já jsem čekala, že to bude mít nějaký jako... Co se jako stane? Počkej, je to fakt děsivý. A je to jako fakt děsivý. Nadržená stará paní. Nadržená stará paní, to na ňu přišlo a začnou tam umírat lidi. Jako to, že se někdo těm důchodcům neubrání, to už nebudu jako řešit. Je teda pravda, že maskéři to trošičku jako přehnali, paní tam vypadá tak na 140. Ano, a ne na 80. A pak tam jsou ještě pořád ty krokodýly v té řece, takže furt čekáte, koho ano. Se žere krokodýl. A ta bába je fakt divná. A je to fakt jako takový bizárek horor. Jako bavilo mě kámo, to, že má to bylo 58%. Ale víte, proč to má 58%? Já už vím, proč jsme si to pouštěli. Protože tam hraje Jenna Ortega, ano. Která hraje Wednesday, a já ji viděla v tom obsazení a říkám si, jo, to bude dobrý, pak je tady Kit Cudi. Z jakého roku? Známe. No 22. To je tak nový. A to no, obsazení je fakt dobrý. Jako, počkej, prostě si to dejte. Je to jako, jako zajímavý, chvilka má až jako úsměvný. A nejvící mě teda líto, jak tam vyobrazou ty důchodce. To, už jsou, hej, to z nich udělali jako mrtvoli, takhle nevypadá žádný důchodce. Je to fakt tak, ale má to 56%. No, takže máte tip. Dejte si to. Je to na HBO? Buď to je na HBO. Myslím si, že je HBO. Ano. Na no, Netflix určitě no. Ne. Tak se na to podívejte. Já tady hledám nějaký komentáře k tomu. Ale... Ježíš, to budou taky ty alternativní komentáře na CSFD, tak že? Tak třeba název čerpací stanice a minimarketu na začátku filmu je priamým odkazem na film Tajemství starého hotelu, který se odohrával v Yankee Pedlar Inn. Aha. Muž najdený v suteréne je ten istý jako ten na krabici od mlieka a hledaný jako nezvěstná osoba, aha. Kitty Jackson, Kit Cudi, z něho odpije. Wow. Hustý. To mě vůbec nedošlo. A já jsem, no prosím tě, já jsem teďka začala hrát novou hru na PlayStationu, řeknu vám to na konci, pak se na to pojáme na internetu. A je to normálně, o, jak byl H.H. Holmes, jak měl ten barák, ten hotel, tak je to udělaný podle toho. Ne, to potřebujeme. A je to příběhovka. A fakt, jak to dořeknu, tak to najdeme tak na internetu. Jo. A je to v podstatě o tom, že frajer, a to není žádný spoiler, to je prostě příběh toho, vy tam na začátku hrajete za ty oběti toho H.H. Holmese a potom se přenesete do současnosti, kdy filmaři jedou natáčet k nějakému bohatému magorovi, který si postavil úplně ten stejný hotel jako H.H. Holmes. A pak už vám nic neřeknu. A je to taková ta příběhovka, motýlí efekt, kdy, když se rozhodnete, tak někdo možná umře. Je to skvělý. Je to skvělý. A ten název vám řeknu potom, ať to doposloucháte. Já mám hrozný úzkosti, když hraju jako tu oběť. To je jako, když hraješ třeba na...
Ty to vyzní divně, jo, ale má reálně jako nahoněnou. Aha. Já už v dětství, když někdo jako honí, tak já s to mám jako úzkost. Ano, jo, jo, jo. Jako, že mě vlastně někdo honí a dostává mě jako pod tlak. A nedokážeš to racionálně brýt. A nedokážu brýt. Si to prostě, já, a v té hře, tím, že jako vím, že by po mně někdo jako šel, tak já s to mám prostě úzkost. Tak to si zahraje ten texaský masakr, kde hraješ za toho s tou pilou. To je lepší. To budeš lidi jenom honit. To je lepší, s toho úzkost nemám. No a já teda dneska budu mluvit, jako vždycky, o děsivém příběhu Tracy Turman, který se odehrál v 80. letech v USA. Tracy se narodila v Connecticutu, kde prožila velkou část svého života. Pokud jde o dětství a dospívání, tak měla ho krásný, hlavně teda díky její mamince, se kterou si byli extrémně blízký a v podstatě to byly nejlepší kamarádky. Ta Tracy měla ještě sourozence, měla bráchu a ségru. Nikde jsem se teda nedočetla nic o tatínkovi, takže předpokládám, že ta maminka na ně byla sama, ale i tak měli krásné dětství. Měla spoustu koníčků, měla kamarády, dařilo se jí ve škole, ale celá tady ta pohádka skončila v momentě, kdy její mamince diagnostikovali rakovinu. A v ten moment se jí zhroutil naprosto celý svět, protože ona na tu mámu byla extrémně fixovaná a rozhodla se, že jí chce být oporou 24/7. Ale chodila v tu dobu na střední školu. A ta máma pro ní byla, prosím vás, tak důležitá, že ona ukončila tu střední a měla jenom základní vzdělání a šla se starat o tu mámu. A byla s ní od rána do večera a naprosto utla veškerý svůj soukromý jako život a byla jenom s tou mámou. A ten jejich stav se teda bohužel té maminky nakonec zhoršoval. A když byl Tracy 17, tak bohužel zemřela. A v ten moment se ta Tracy totálně zavřela před okolním světem a samozřejmě se snažila s celou tou situací nějak vyrovnat, ale nebyla absolutně schopná fungovat, protože všechno jí připomínalo tu mámu, protože žila na malém městě, tak samozřejmě lidi vás znají, ví, že jste přišli o mámu, je to malé město, tak jí to připomínali, když už to jako se zdálo, že to vyšumí, tak se v ní začaly probouzet takový ty záblesky té minulosti, že šla třeba do obchodu a vybavovala si, jak tam chodili s tou mámou. Teď žila v tom domě, kde žila s tou mámou, byly tam její věci, ona ji tam pořád viděla a uvědomovala si, že jí to akorát ničí a že to už takhle dál nejde a že za vším musí udělat tlustou čáru. A rozhodla se, že se přestěhuje někam hodně daleko, aby se ze všeho dostala a mohla začít úplně znovu. Jako první ale si samozřejmě musela najít práci, ale nezapomínejme na to, že ukončila tu školu, takže měla v podstatě jenom základku a nebylo to úplně jednoduché si najít nějakou dobře placenou práci. Ale nakonec si přece jen našla a byla to práce pokojské na Floridě. Nebojte se, mám tady čas jízdy, konkrétně z Connecticutu na Floridu je to o 19 hodin autem, takže pořádná štreka. Bylo to ale pro ní ideální, protože vypadla ze svého rodného města, nikdo ji na té Floridě neznal a mohla si začít úplně na novo. Nastoupila teda do té práce a začala si celkem hezky pomaličku zvykat na ten nový život, i v té práci byla spokojená a ona vlastně předtím nikdy nebyla zaměstnaná, tak byla jako ráda, že má nějaký režim, že z toho má ještě peníze, měla tam fajn kolegyně a právě tady na tom hotelu, nebo spíš to byl taky jako hostel, taky ten klasický americký s tím, jak tam máš otevřenou tu chodbu a potkala tam svoji lásku. Jmenoval se Charles Turman a všichni mu říkali Buck. Nevím, Charles Buck, prostě to byl Buck, my mu budeme říkat Buck. A jí v tu dobu bylo 18 let, aby jsme jenom věděli, jemu bylo 20. Takže byli skoro stejně starý. Ten Buck byl takový svalnatej fešák, tmavovlasej, trošku jako kovouský kníreček a on pracoval u stavební firmy, která poblíž toho hostelu, kde pracovala ta, nebo hostel, víte, co myslím, kde pracovala právě ta Tracy. A on pracoval jako dělník na té stavbě a po celou dobu toho projektu bydlel právě v tom motelu, kde Tracy pracovala. No a oni dva se samozřejmě často potkávali, většinou se potkali někde na chodbě a nejdřív po sobě jenom tak pokukovali a nakonec teda Buck usoudil, že je tam nějaká zpětná vazba, ona po něm taky čučí, tak ji oslovil. Oslovili, zjistili, že si teda dost rozumí, vzájemně se přitahovali a nakonec se z toho vyvrbil vztah. Tvořili teda šťastný pár a už podle příjmení jste asi mohli pochopit, že ti dva se nakonec vzali.
A bylo to přesně 3 roky potom, co se potkali. A protože to byl mladý pár, byli svoji, tak netrvalo dlouho a narodil se jim syn a toho pojmenovali Charles Junior, takže měl jméno potom svým tátovi. Každopádně pokud jde o ten jejich vztah, tak nebyl úplně tak růžový, jak se mohl na první pohled zdát. A v podstatě po té svatbě a pak ještě po tom narození toho synka se to všechno rapidně zhoršilo. Ten Buck začal být hodně majetnický, neustále chtěl mít její život pod kontrolou, často chytal záchvaty v steku a nejdřív se to projevovalo tak, že třeba rozbil doma nějaký nádobí, nebo kopal do židle, nebo vyrazil dveře. A později bohužel teda sáhl i na tu Tracy, i jí několikrát uhodil, ale ona se s ním teda necárala, ona mu to vždycky vrátila zpátky. Takže to bylo celkem drsný u nich doma. Ale samozřejmě se často hádali, teď do toho máte to malý dítě a ta Tracy si uvědomovala, že tohle není správný. A sama teda nepřišla na to hned, trvalo to nějakou dobu, než jí došlo, že je to vlastně toxický vztah a že její manžel je sakra násilník a že musí chránit jak sebe, tak hlavně i toho malého synka. A dostalo se to teda do fáze, že se rozhodla, že bude nejlepší, když požádá o rozvod. A to taky udělala. Chtěla teda navíc toho Bucka držet co nejdál od toho malého Charlese, protože nevěděla, čeho je schopen. A v tu dobu, když si tohle uvědomila, že ho chce opustit a požádala o ten rozvod, tak mu bylo zhruba 1,5 roku. Takže to bylo ještě malý mimčo. A samozřejmě ona s ním bydlela na té Floridě a musela vymyslet plán, jak se z toho dostat. A rozhodla se, že se teda vrátí zpátky 19 hodin autem do svého rodného města v tom Connecticutu. Jenže tím, že neměla moc peněz a ani práci, protože měla toho malýho, tak byla celkem ve složité situaci kvůli penězům a nevěděla si rady, jak to vyřeší s bydlením, protože tam ten barák už neměla, ale naštěstí jí podali pomocnou ruku její kamarádi Judy a Rick, já chápu, že to byl pár, a oni jí nabídli, heleď, my chápeme, v jaké jsi situaci, chceme ti pomoct, můžeš se nastěhovat k nám i s tím malým Charlesem, my ti pomůžeme, o nic se nestarej a dej se tady dokupit, což je za mě jako strašně hezký, že ti kamarádi, i když bydlela tak daleko a dlouhou dobu je neviděla, takže se k tomu takhle postavili. Ale bohužel manžel Buck odmítal připustit fakt, že by se rozvedli. A i když on zůstal na té Floridě a ona odjela do toho Connecticutu, taky ten Buck začal tyranizovat. A začalo to tak, že odjel třeba do toho Connecticutu a zjistil si, kde ona bydlí. A začalo to 22. října roku 1982, kdy ona byla úplně spokojená, cítila se v bezpečí, že už jí doma nikdo nenadával, nikdo jí nebyl, byla sama s tím synkem a s těma kamarádama. A najednou Buck zazvoní u dveří. A ti kamarádi byli zrovna doma, ta Judy s tím Rickem, a mysleli si, že ten Buck chce prostě celou tu situaci urovnat a chce si s tou Tracy jenom promluvit, tak ho pustili dovnitř a nechali je o samotě v jednom z pokojů, aby si mohli promluvit a odešli do kuchyně si dělat svoje věci. Ovšem Buck si nepřišel promluvit, ale Buck přišel vyhrožovat. A začali teda nutit k tomu, aby stáhla žádost o ten rozvod, začal mít takový ty keci, že jí nedovolí, aby měla nový život, že sama je nická, že jí stejně nikdo nebude chtít, že je stejně hnusná, že on je to nejlepší, co jí v životě potkalo a že může být vůbec ráda, že takovýho chlapa potkala. Pak začal mít i blbý keci na to dítě, že není schopná vychovávat toho syna, že je úplně k ničemu a podobné prostě věci. A protože víme, jako Tracy si nenechala úplně věci líbit, tak ho s tím poslala do háje. A jeho to teda naštvalo a vystartoval po ní a chytl ji jako nejdřív drsně za ruku, jako hodně velkou silou ji chytl a pak i pod krkem. V ten moment začala samozřejmě křičet, volat o pomoc. Oba dva kámoši byli doma, zavolali na policii a když ho odváděli z toho bytu, tak on před těma policajtama na tu Tracy křičel, že tohle je teprve začátek a že ještě pozná, co je to pravý peklo. A ti policajti byli u toho, jenom jako upozorňuju. Jo? Ta policie odjela, on dostal jenom ty, nic se nestalo a Buck se vrátil. Buck se vrátil, snažil se opět dozvonit na tu Tracy, pak křičel před tím domem, když mu nikdo neotvíral a i teď tady v tu situaci, když přišel podruhé, tak nikdo na nic nečekal, okamžitě zavolali policii a
bohužel tím, že ten bak reálně jako nikomu nic neudělal, jenom se, když se řeknu, by choval jako blbec a vyřevával tam před domem, tak to zase vyřešili na místě domluvou a policie odjela. Ta Judy s tím Rickem, kteří bydleli v tom domě, ti kamarádi, tak jim došlo, že ten bak nebude asi tak fajnovej pán, jak si o něm mysleli. Ono je zřejmé, že i ta Tracy jim neřekla úplně všechno, ale postupem času se jim jako otevírala a oni zjistili, co to je vlastně za násilníka. Tak oni zabezpečili dům, respektive to okolí toho domu, zamkli bránu, neustále dbali na to, aby byly zavřený jak hlavní, tak zadní dveře, měli zavřený okna, protože víme, že Američani to rádi nechávají pootevřený a rozglábený. A i když později kontaktovali opět tu policii, že se ta Tracy necítí bezpečně, tak se pořád nic nedělo. Mávalo se nad tím jenom rukou, že o nic nejde. No a pokud je o toho Baka, tak on si do té doby dával, od té doby dával už pozor a místo toho, aby dělal rozruch před tím domem a upozorňoval na sebe, tak začal Tracy doslova stalkovat. Takže stalker. On prostě vás spával v autě na ulici, věděl přesně, v kolik ráno odchází z domu, kam chodí, s kým chodí, kde nakupuje, co nakupuje a měl neustálý přehled o tom, co a kdy dělá a hlavně s kým. No a takhle ji teda pár týdnů stalkoval a nakonec se rozhodl, že si chce s Tracy promluvit. To bylo po zhruba 2 až 3 týdnech tady toho stalkování a třeba s tomu úplně jako husí kůži, že ona o ničem nevěděla. Si normálně funguješ a tvůj budoucí bývalý manžel tě stalkuje, ale jako ono pak z něho vylezlo, že on fakt byl jako všude. On byl úplně všude a když šla k doktorovi, tak si počkal někde v křoví, i když tam byla 2 hodiny, počkal si na ní a šel sledovat, koukal přes výlohy, co si přesně nakupuje, jakože strašný psycho. A on se teda po těch 2-3 týdnech doslova vplížil do toho domu, kde bydlela ta Tracy s těma kamarádama. Nějakým záhadným způsobem se mu bohužel podařilo dostat do ložnice, kde Tracy spala se svým synem. Tam ji napadl a jako kolovrátek začal jí znovu vyhrožovat. Říkal úplně ty stejné výhrušky, nutil jí, aby se k němu zase vrátila. On to měl v hlavě úplně pomotaný. On říká, vrať se ke mně, budeme zase šťastná a spokojená rodina, náš syn nás potřebuje. A ona samozřejmě na to nechtěla přistoupit, tak zase začal vyhrožovat. A ten Buck tím, že nepřistoupila na tu jeho hru, tak udělal naprostou podpásovku a popadl toho malého Charlesa a utekl z domu. Ta Tracy samozřejmě začala křičet, zbudilo to Judy i toho Ricka. Okamžitě nahlásili celou věc na policii, nahlásili to jako únos. A ta policie jim řekla, že ale Buck neudělal nic nezákonného, protože je pořád její manžel a je to jejich společný syn a neřešili to. A ta Tracy to musela teda vyřešit sama a šla na to celkem chytře. Ona ho skontaktovala s tím, že mu řekla, že hele, já jsem ochotná se s tebou pobavit a probrat nějakou naší společnou budoucnost. Možná jsme to vzali za špatný konec. Hele, vrať mi Charlese, to je moje podmínka a jsem schopná si s tebou sednout a v klidu, bez žádného řvaní a vydírání si promluvit. Na to ten Buck přistoupil. Opravdu jí toho chlapečka vrátil, to mě spadlo úplně kámen ze srdce, vrátili toho chlapečka a opravdu si teda v klidu promluvili a během tady té výměny názoru mu ta Tracy řekla a hezky mu vysvětlila, že je fakt konec, že se na tom nic nezmění a že ba naopak tady to jeho chování, který předvádí poslední týdny, tak jí maximálně utvrdilo v tom, že udělala dobře a že s takovým člověkem už nikdy nechce nic mít společného. Chlapečka samozřejmě vydat mohl, tomu i jako vysvětlila, říká, hele, je to tvůj syn, já tě v tom bránit nebudu, pojďme se nějak rozumně domluvit, ale rodina už prostě nikdy nebudeme, s tím se smiř. Což Baka samozřejmě rozčílilo, opět výhrušky, výčitky a podobné věci. A v tu dobu už ta Tracy celkem rezignovala a v podstatě si řekla, mně už to je asi jedno, protože stejně tady s tím bláznem nic neudělám, důležitý je, že mám syna, budu si na něho dávat pozor a je pro mě prvořadý, aby byl v pořádku ten syn a aby byl se mnou. Buck teda odešel z toho domu, ale s terorizováním nepřestal. Posílali dopisy,
byla třeba 30krát za den. Navíc teda Tracy nabyla dojmu, že ji sleduje, protože věděl až moc informací o tom, co celý dny dělá a s kým je tráví. A když nabyla tady toho dojmu a měla pocit, že ji jako sleduje, protože jí samozřejmě chodily nějaký ty dopisy a probíhaly ty telefonáty, které nebyly příjemný, protože i v těch telefonátech ji vyhrožoval, tak šla opět na policii. Jako vemte si, kolikrát ta chudiara byla na té policii. Přišla tam a říká, hele, to už jako nepřestává, ba naopak to graduje, vyhrožuje mi, podle mě mě sleduje, protože ví přesně, co jako dělám a nemůže to nikdo vědět, protože já chodím všude sama, maximálně se synem. A tam teda to všechno sepsali na té policejní stanici, ale to bylo všechno. I když je tam prosila, že má z toho baka strach a bála se, čeho všeho je schopný, ale i přesto všechno, co jim řekla, tak ta policie řekla, že s tím nemůžou nic udělat, protože jsou pořád manželé, a pak v podstatě nic neudělal, za co by ho mohli stíhat. Jediný moment, kdy poprvé a naposledy zasáhla policie, tak bylo 5. listopadu. Stalo se to za bílého dne a Tracy jela autem z nějakého úřadu. Po cestě domů jí skočil před auto bak. Chápeš, já už bych byla normálně tak vyschýzovaná, kde toho magora zaspotkám. Jede si v klidu v autě, teď on jí tam skočí, takže ona samozřejmě v šoku, že ho málem srazila, zastavila a ještě se ani nenadechla a už na ní začal křičet, jo. A řval na ní, ať okamžitě vystoupí z toho auta, že ji zabije, ona rozumná holka. Zamkla se, což baka naštvalo a začal se vztekat a rozbil jí čelní sklo u auta. Počkej, ale k tomu třeba docela sílu. Jak on, měl asi podle mě nějaké šuter. No ale i tak, je no, to i asi tak, nebude no. Jako jednou ranou, že jo? A všechno tady tohle viděl jeden z policistů, který stál opodál, seděl tam v autě, toho baka zatkl, nakonec teda skončil u soudu, ale odešel jen s podmínkou a po tom soudu se na chviličku stáhnul, přestěhoval se do Virginie, kde měl maminku s tatínkem, ale nevydrželo mu to moc dlouho, jo. Uběhlo pár týdnů a opět kontaktoval Tracy a začali opět vydírat. Ta dostala strach z toho, že by ten manžel mohl zase navštívit, protože zase to úplně eskalovalo. On už jí jako v podstatě napadl, rozmlátil jí sakra auto, takže kam to jako půjde dál. Ona zase šla na tu policii s prosíkem, hele, já potřebuji pomoct, mám z něho strach, špatně se mi spí, mám strach o svůj život, co mi může udělat, ale víme, jak to dopadlo, jenom to sepsali a to bylo celý. Ta Tracy poslala znovu Bakovi podepsané rozvodové papíry s dopisem, že už to chce dotáhnout do konce, že chce mít klid a i on bude mít klid, když to podepíše a pojďme od toho. On na to reagoval tak, že ji začal vyhražovat, že zastřelí ji a zastřelí i toho malého Charlese a že oba dva zabije a tak. Bak se později teda opět vydal do Connecticutu, stál před tím domem, kde bydlela a jenom třeba zíral na ten dům. Ona nějako nezvonila, jenom tam stál. Já mám úplně z toho chodí vzít baka baseballovou pálkou. Jo. Úplně mě to točí, prostě co ten člověk jako dělá. A hlavně, jako, já chápu, že byl nějakým způsobem jako nemocnej, ale čeho si jako myslíš, že tím dosáhneš? No. Jako ta holka s tebou evidentně jako nebude. Ale to už je prostě chorobná mysl, no, to už jako nevysvětlíš těm lidem. Tak, no. Úplně mě to točí, protože jo, mě to taky točí do vývrtek. Vzala prostě kamenem po hlavě. A oni říkali i ti sousedi, že už z něho začali mít strach, protože si ho všimli a on jako stojí vám do prčic frajer před barákem a teď jako vám jenom kouká, ale víš, a jenom čumí. Týden předtím ti volá, že tě zabije, no. Včetně tvýho syna a pak ti tady ten blázen stojí před domem. No, ovšem. Teď se přesuneme do 10. června roku 1983. Ten den se Buck opět vydal k Tracy domů a snažil se dozvonit. Ta mu samozřejmě neotevřela a odmítla ho. Jo. Ten Buck začal křičet, začal nadávat, začal řvát, že ty dveře vyrazí a bla, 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 bla. No a ta Tracy teda sebrala sílu a odvahu a šla za ním ven. Ale předtím, než vyšla z toho domu, tak kontaktovala policii a poprosila je o pomoc. Řekla, hele, on je zase tady, je agresivní, kope tady do baráku, řve, já za ním teďka jdu, pokusím se to urovnat, ale bylo by fajn, kdybyste přijeli, protože mám strach. Jo? Na policii zavolala ve 13.20. Policie dorazila po cirka 20 minutách, zůstali stát před domem a nevystoupili z auta. To jenom tak jako bokem. Jo? V ten moment, když oni pak dojeli,
už stála Tracy na zadním dvorku společně s Buckem a chtěli... Takže oni na ně neviděli, ty policajti? Oni na ně neviděli, oni na ně neviděli. Prčice. A oni tam spolu stáli a ten Buck najednou zaregistroval, že přijíždí policejní auto, když tam stál. Stáli naproti sobě s tou Tracy, což ho samozřejmě rozčílilo, začal na ní řvát, co si o sobě myslí, že bude volat Poldy. U toho vytáhl nůž. A jak to ta Tracy zmerčila, tak věděla, že je zlé a okamžitě se rozběhla pryč, aby mu utekla, ale bohužel pak byl rychlejší. Popadl jí za vlasy, zhodil na zem a zatáhl jí za dům, aby byli ještě víc schovaný. Jo? Když ležela na zemi, tak ji začal bodat. Bodal jí do oblasti obličeje a krku. Ta Tracy v sobě v tu dobu měla 13 bodných ran a fakt, jako, fakt to byl hlavně krk a obličej. Pak jí doslova dupl plnou silou na hlavu a zlomil jí, doslova jako krk jí zlomil. A pak se rozběhl, utekl do domu a teď to přijde dneska. Popadl toho malého chlapečka, přinesl ho k tělu té Tracy a říkal, hele, zabil jsem ti mámu. Ty se zasloužila ta svině. A drží to malý dítě nad tou skrvavenou mamkou. Mezitím, co se děli tady ty jatka za tím domem, tak mezitím vystoupil policista teda z toho auta, šel zazvonit na dům. Že nikdo neotvírám. No a když tam tak jako čekal, tak uslyšel křik za domem. Jo, tak si říkáte, ty bláho, tak volala frajerka, že má strach, že přišel šílený bejvalej, teď víme, máme nějaký zápisy, tak tam běžím. No tak prosím vás, pan policista, když jako chtěl se jít podívat, tak uviděl na zemi nůž a tu Tracy s tím Buckem neviděli, protože to už bylo potom celým jako útoku brutálním tím nožem. On vzal ten nůž a šel ho schovat do auta. Cože udělal? Šel ho schovat do auta. On tam nešel, on šel schovat do auta a podle jeho pak jako výpovědi u soudu tak tvrdil, jako že toho jako lituje, ale že si myslel, že tam někdo podřízl zvíře. Jako to se fakt stalo. Kam jak musíš mít v hlavě naděláno, aby potom si zavolala frajerka, že tam je frajer, který jí stalkuje. Jo. Si došla jako k závěru, že tam někdo podřízl zvíře. Aha. Tak zbalíš ten nůž. A hlavně jako najdeš jen tak jako nůž krvavej, hozenej. Protože ho vůbec zbíráš. Na zahradě. Co to jako děláš? Co to je? A až potom se vrátil zpátky a uviděl Buka, jak stojí nad Tracy, která je celá od krve. Tím, že ta Tracy křičela a byla to jako zástavba, kde byly domy, tak několik sousedů zavolalo jak na policii, tak sanitku, protože věděli, jaký tam jsou poměry v tom domě, co se týče rodiny. A policista, co byl na místě, tak nějak nezasáhl. On tam jenom stál. On viděl toho Buka s tím malým dítětem, jak stojí nad tou Tracy, která je v tratolišti krve a jenom tam jako stál. Sanitka dojela, odvezla ji do nemocnice a ten Buck byl, prosím vás, naprosto šílený. A když ji dávali do té sanitky, tak on na ní řval, že to celý dokončí, že to je svině, a že ji ubodá, a že ji zabije a snažil se normálně odhodit ty sanitáky. Jako takhle, já být tím borcem, tak už má klepeta a leží na zemi. Žádný, že tam jako bude skákat do sanitky. On se mě chtěl dostat do té sanitky, aby to dokončil. Při převozu do té nemocnice byla Tracy v bezvědomí a vypadalo to, že útok nepřežije. A v té nemocnici ti doktoři zůstali šoku, protože Tracy byla stále naživu. Měla poškozenou míchu, 13 bodných rán, zlomenou čelist a oni ji hnedka operovali. Přátelé, Tracy to přežila. Tracy to přežila. Já jsem se tak strašně bála něco říct, říkám si, jenom jsem se v duchu modlila, pane bože. Ona to přežila a všichni teda říkali, že to byl fakt naprostý zázrak. Ona má takhle jako obrovskou jizvu na tom krku, je celá chudinka jako dojizvená, ale žije. A té Tracy teda bylo sděleno, že už navždycky bude upoutaná na invalidní vozík, což ona odmítala přijmout a rozhodla se teda, že udělá všechno pro to, aby se zase jednou mohla postavit na nohy. A ona v té nemocnici byla hodně dlouho. Ta rekonvalescence byla samozřejmě dlouhá. Byla tam víc jak 8 měsíců. A teď víme, že má toho chlapečka. A nemáme jako dítě, ale věřím tomu, že jako pro mámu, když jste pod takovým útoku a dáváte se dohromady a nemáte tam ještě k tomuto dítě a prožili jste takový trauma, tak to muselo být hrozně psychicky náročný. A oni ji teda nakonec pustili a byla neskutečně statečná.
a kvůli tomu synovi se dala hodně, hodně rychle dohromady, hlavně po té psychické stránce. A když začal soud, tak Tracy si u toho soudu svědčila. Popsala všechny ty měsíce, kdy ten manžel vyhrožoval. Popsala i to, jak žádala o pomoc tu policii, ale nikdy se nic nestalo. A ta policie se snažila ještě dělat jako blbce, že tam nikdy nebyla. Jako úplně to bylo jako nesmysl, co se odehrával před tím soudem. U toho soudu promluvilo i několik svědků a jeden z nich třeba pracoval na stejném místě jako Buck. A on říkal, ten dotyčný, ten, co tam svědčil, tak říká, hele, on Buck jako často v práci říkal, že se hrozně těší, až konečně zabije svoji ženu, že si to zaslouží. A že si jako mysleli, že je prostě jenom divnej a že si dělá srandu, ale evidentně to sranda nebyla. Ten Buck přistoupil na dohodu o vině a trestu. Nakonec byl odsouzen, přátelé, na 8 let. Takže, no, dobře. Na 8 let, což samozřejmě všechny šokovalo, nejvíc Tracy. Ta se ale rozhodla bojovat dál a podala žalobu na celý policejní oddělení v tom městě Torrington, což je to městečko, kde ona žila, kde se to celý stalo. To policejní oddělení tvrdilo, že ale o nic nešlo, že oni nic nepodcenili, protože Tracy nikdy nikdo neublížil a šlo jenom o telefonáty a navíc to byl její manžel, ale nakonec soud dal za pravdu Tracy. Ona ten soud vyhrála a dostala odškodnění skoro 2 miliony dolarů, což je jako mazec. A ona ty peníze využila nejlíp, jak mohla. Ona dokončila školu, dokázala zaopatřit jak sebe, tak i toho malého chlapečka, do toho začala i pracovat a nejdůležitější věc, naučila se chodit. Jako samozřejmě potřebovala i potom v určitých situacích ten vozíček, ale dokázala z toho vozíku vstát a jít. A ti doktoři tenkrát v té nemocnici říkali, že to nepůjde. A oni naordinovali nějaký počet rehabilitací a ona, tak to ne, já budu chodit víckrát. Tohle jako nestačí. Že byla jako hrozně jako statečná. A vyhrála teda ten soud, jsem se taková ztratila, dokončila tu školu, jasně. A odstěhovala se? Ne. Zůstala v tom městě a o celém příběhu mluvila veřejně, ale nechtěla to dělat tak, že by si chtěla udělat na to jméno a podojit z toho prachy. Ona ty prachy ve finále ani nepotřebovala. Ale ona chtěla namotivovat všechny ženy, které zažívají domácí násilí, aby v takovém stavu nezůstávali, vztahu nezůstávali a odešli a bojovali, protože ona dávala několik rozhovorů a říká, já když jsem ho poznala, to mě v životě nenapadlo, že je něčeho takového schopen. A pak se to začalo zhoršovat. To byl vlastně ten moment, kdy jí to doteklo, že od něho odešla. A celou dobu věděla, že to bude horší a horší. Bohužel jí ale nikdo nepomohl. Naštěstí to dopadlo v uvozovkách jako ještě dobře, že je mezi živýma. Ona teda pak začala nový život, provdala se. Měla hezkou svatbu. Bohužel jí teda v roce 2006 diagnostikovali rakovinu štítné žlázy, ale lékaři operovali a pod dohledem lékařů přežila. A tak. A pokud je o Bucka, tak on tam byl přece 8 let, což je celkem krátká doba. Tak Buck se taky oženil, žije se svojí ženou v malém rodinném domku a mají společně syna. A jedna zajímavá věc, ten malej Charles, ten jejich společný syn, který tohle jak všechno viděl, tak je jako hrozně zajímavý, i když v podstatě s tím otcem jako nevyrůstal, protože oni od něho odešli, když tomu Charlesovi byl rok a půl, tak ta Tracy s ním měla jako hrozný starosti, on měl hrozný problémy jako se zákonem, byl tam snad i nějaký pokus jako o znásilnění, skončil jako brzo v podmínce a ona právě o tom jako mluví i na těch jejich jako besedách v uvozovkách, kde právě jako přemýšlí nad tím, jestli se jako takový chování dá jako geneticky přenést na to dítě, anebo jestli ona někde udělala chybu. Ale samozřejmě je to malý dítě, který nasává jako všechno. A i když si budete myslet, že to dítě, když se budete hádat vedle v ložnici a dítě bude v obýváku a bude mu rok a i když vás to dítě jako neuvidí, tak já si prostě myslím, že ty děti to jako cítí, že je něco špatně a když se dva dospělí hádají, na ty děti to má samozřejmě jako vliv obrovský. A navíc, když pak viděl to, co viděl, jako těžko říct, je to taková jako zajímavá jenom otázka jako k zamyšlení. Spíš, jestli si to jako geneticky nenesl potom tátovi, víš? Mm. Že on i kdyby jako nikdy nic neviděl, tak to prostě se neseš z té tátovy strany, no. Jako je to drsný. A je prosím vás film natočený, jmenuje se to Cry for Help.
je to film z roku 1989. Asi si ten film nepouštějte. Já jsem si to zadala na YouTube, kde byla zrovna ta scéna, kdy na ní zautočil. Je to jako fakt starý film a trošičku to na mě působí, jak kdyby to točil Bollywood chvilkama. Jako Indové, kdyby do toho byli zapojeni, jak oni jsou taky hodně teatrální. Třeba se vám to bude líbit, ale tak. A myslím si, že Tracy je krásný vzor pro všechny ženy, které si prochází něčím podobným. A není to, prosím vás, že vás tady chceme strašit, pane Bože, to vůbec ne. Ale myslím si, že tohle by se mělo opakovat zas a znova, že není normální, když má chlap, když chce chlap mít nad váma moc. Není normální, když vás chlap uhodí. Není to prostě normální. A nikdy nevíte, kam až to může zajít. Takže myslete hlavně na sebe, jestli máte děti, tak hlavně i na ty děti. A pryč od takových lidí. Je tady spoustu organizací, které vám můžou pomoct. Zmiňovali jsme to tady několikrát. A i kdybyste si chtěli jenom popovídat, tak prostě jim zavolejte. Oni vám pomůžou. Já jako přemýšlím nad tím, jako aby to nezaniklo. On se znova oženil. On se znova oženil. Takže nějaká si... další ženská prožívá to, co prožívala ta Tracy. Haló. Asi se jako nezměnil, ne? Jakože nebudeme věřit tomu, že teď jako bude hodný. Ale ona věděla, do čeho jde. To mě neříkej, že jako, že neví, že její frajer byl za pokus o vraždu 8 let. A ještě druhá věc. Ty si říká, že vztáhne jako chlap na ženskou a víme a máme to i z Bílého kruhu bezpečí i ženy doma tlučou muže. Ano. Takže pokud nás poslouchají pánové, to, že vás ženská řeže, ve chvíli, kdy to nevyžadujete v rámci nějakých hrátek vašich domácích, tak to také není v pořádku. A ani po psychické stránce by vás ženská neměla šikanovat. To, no to ne. No to ne. Takže to samozřejmě platí i pro pány. No, takže tak. No ale já doufám, že se všichni máme dobře a když ne, tak se budeme mít dobře a všechno se dá vyřešit. Jak já říkám, dokud nejde o život, jde o hovno. A je důležitý o věcech mluvit a zavčas je řešit. Tak. Jinak z toho bude sněhová koule. No ale pojďme, dobře, pojďme obrátit list a řekni nám název té hry. Pojďme to zachránit teď. Můžu si podat telefon. Hele, tam... a my se tady neměli ale šířit násilí. Drahomíro Kočová moje. Příběhová hra, horor. Já vždycky zapomenu. Hele, vyhledávání, no? Ne, hltlám zvoní, křenka. A je to prostě nás o tom H.H. Holmesově. Ano, a já už jsem to tady, děcka, a já jsem prostě idiot. Tak nám to můžeš říct příště? Jo, mám to. Jo. Je to od The Dark Pictures Anthology a já už jsem to tady od nich jednou prosím doporučovala. Ale není to spolupráce, aby se tady někdo nemyslel. Je to prostě není. Čistě typ. A oni mají vlastně, že tam máš víc těch her tady pod nima a tady ta konkrétně se jmenuje... Jestli si to budeme mít H.H. Holmes. Devil in Me. Jo, The Devil in Me. A je to skvělý. A já jsem od ní hrála všechny příběhovky a je to jistota kvality. Kam, kde na to bereš čas? My to hrajeme po nocích. Já prostě, já nestíhám... Hele, ty čteš a já hraju... Já, třeba ty si před spaním přečteš knížku a já hraju plejáka. Ale třeba takových 20 minut, než jako odpadnu, no, ale... Hele, my to vždycky hrajeme po nocích. Jakože chodíme třeba spát i ve 3 ráno, protože tě to chytne. Začneme třeba o půlnoci, tak třeba v 8-9. Fakt, jo. Ale tohle z toho... To je fakt moje kratochvíle. Takže studujte taky. Ty hraješ, já čtu. Ano. Máme to hezky rozdělené. Takhle obsáhneme široké spektrum prostě aktivit, takže pokud byste chtěli nějaké dotazy ohledně čtení nebo prostě hraní her, jsme tu pro vás. Ano. Mějte se nám krásně, posílejte nám a vaše fotografie a na smezločinožrouti.cz a příště zase budeme tady připichovat. Jo, připíchneme vás tady. Mějte se krásně. Pa, pa.